Wow. Čau lidi. Dneska je velmi zajímavý den, protože jdem na lodičky. Pádlovat. A potom je Brniská poušť, kde se sundáme jako každý rok. Yes. Bude to fakt skvělý dneska, takže se těšte lidi. Čus! Takže už jsme tady. Jsme tady na loďkách. Námořníci. Je, vole, kapitán má čepku. Já mám čepku. Už se to tady dolejvá, pistolky, tady to. Hej, Vojto. Jendo, Co? co říkáš na dnešek? Dneska, to je tajemný. Vojtík, chceš tak? Ozveme se. Musíš říct něco, co bude tajemný. Prosím, majdi, můžu pistolky. Yes! Mám taky ganu. Budej tu pistol, tam máme moc. Ahoj. Ahoj. Vypíchla more vosa, aby to Na začátku vypíchlo. ani jsme nevypluli. Ani jsme nevypluli, protože zase paří. Jsme tady půl hodiny, furt čekáme na další kolegy. To se na to říká Majdí. Nemám se. Ty vole, to musím vyndat, ne? Ty vole, to žel. Takže zdravíčko. A to je test zvuku part 1. Promluv. Čau! Part 2, test zvuku. To je zvuková zkouška zvuk, 1, 2, 3. Ahoj. Ahoj! Za spoždění se omlouváme tady s Martinem, byli jsme v práci, vydělávali jsme peníze na... Vojto, ty mě prvně vykouříš, jo? Ty hned mě vykouří i koule mi vezmeš. A... Koukejte to ještě tady. Jdeme také do potoka, no. A jedeme bomby. Já to neudržím. Čus lidi, takže teď jsme tady na ložičkách a za chvilku se tady přidopíme. Ahoj. Ahoj. Vyhu se. Ne, Martine. Tak máme tady naší skvadru, vole, předhání se jak prasata, vole. Je tady Danko, vole, s Oknisem, vole. No, my taky, vole. Já tak, bacha, vole, náraz jak svině, vole. Vole. Vaří to neřídí, vole. Ten kokot. Kokote, bude v kopřivách. No, idiot. Slavo. Máš helmu? Protože já budu divoký, vole. Dobrý ráno! Já to tady Tak jak vidíme dnešní den? Jak? No. To se ptám na tebe. Dneska je v plánu být půlku dne na vodě, to už se děje právě teďka. A potom jdeme na Brniskou, což je pouť, skurvená pouť, která je fakt dobrá. A na té pouti uvidíme, no. A bude tam Na Hero Hero. skutek, protože se staly nějaké věci, co na YouTube nemůžem pustit do píči. Já chci pamuš na ruce A já nepádlu. Tak čus lidi zatím. Máme tady první zastávku. já se nesplatím, jsem zkoušený strašně. Ahoj. Užíváme si to, je to v plném proudu, jak tady teče takhle Máme tady první zastávku, tak můžete vidět. pod mostem. Pod mostem, bezděláci. A dáme si tady panáčky, tady oslavené, že jo, natáčí. Dáme si panáčky, vole. Jsme tady, kde jsme? A jak to půjde? Kde jsme? Kde jsme? Pod mostem. V novinách pod mostem tady jako. Čau! Jak to plave? Je to dobře. Jo? Tady dáme to. Voda je příjemná. Tak já si dám na video, vole. Tak dneska mám narozeniny, dostal jsem přáníčka, vole. A kolik je? 20, vole. Druhý kulatiny. 20, je to starý chlap, prostě. Už budou s tou kusima všude. Hele. Maršal Malinovský. Já jsem taky na suchu. Dále.
Překvapivě, ten nebude dobrý. Zdravím! Zdravím! Pojď do placi! Na ty narozeniny teda, no. Ty píčo, to jsou zabijáci, vole. Ne? To si dojebal. Omluv se mu. Teď? Jak my? Proti proudu! Proti proudu musí, tak jsou koniny za mě, jsou koniny. Už jdou? Jdeš tu vodu, to je normální. No to plujeme. Martine, idiot. Šekou se, počkat to zastavit. Ty píčo. No, píčo, no, vole. No. Jeden. Jde, od hovada. Teďka si plujeme tady. Králové. Ten Hála má flašku. Tohle není konec. No ty pičo, jsme mrtví oči. Pičo. Ale ty... To bude pravda jako svině, já to už nevím, jestli udržím. Au. Tak pojď, bráško. Zkusíme to, když se to nevydaří, vidíme se tady na zemi. Ale i s loďkou, celou loďku potopíme. Ne. Vesty nemáme, protože je nepotřebujeme. Tak to je pro... Kameny, brácho. Počkej. Máme tady druhou pauzičku, ale bohužel se stala nesmutná zpráva. No, takže vlastně jako když se kouknete na pouzdro na mobil, tak Nemá tam tam. ten mobil není. Takže mobilně, koukejte se tamhle a vlastně až tam. Takže vlastně... Takovým rozmezí, no. Takže vlastně jsem ztratil mobil. Ztratil telefon, takže může 25 hodin prdeli, ale prej... Ale co? Prej zavolá na zonky a prej lidé. Takže bude nový telefon. Takže... Ještě Aleš. More mám tam nohu. Nebo s kým? Ale s němou jsem se překotočil. Ale těžce, ono to mělo úplně plný vody takhle. Jo. Nazar! Ale odběr, jo, si paťáci YouTube kanál. Víš, jak to mám vole napraný, vole, úplně nahoře. Martin, fuck off, idiot! Hoši, oh shit. Počkej, já s tebe lepím. Myslel jsi, že to je flusanec. Není. Takže překopeš, prosím. Největší sympatiák na světě. Takže čus. Začali. No takže tady máte tlustýho Filipa, vole, a tlustýho JJ, vole, takže double duo, double G, double Fidis. Jde to, Mano Fryeris, bedna. Čo, piče, aby se pozvracel teďka, kdybys dostal jednou na spodu. Do piči. Bro, dobře, bro. Co strašíš, vždyť co jsi mal zabil, jde takhle. Tak ukal. Takže je to naše finální Destinace. finální destinace. A teď pojedeme domů. Umyjeme se. No, píčoviny prostě a pojedeme do Mrniště na pouť. Od kolika tady jo? Tam jdou. Mafiáni. Oslavenec 2.
Dobrý. To máme pro pojišťovnu. Ještě tu písničku vlastně, ten popisek, kámo, to se ti nikdy nespolí. Turecký set, tak pojď, bráško, je to tvoje. Čověl jsem se A co taky umíš na kytaru? Třeba hodinu, kámo, třeba hodinu. Já musím něco, vole, já musím něco, vole. Pravda je lepší. To se bude. Tam celá 05, 23, ne, 1-0. 1-0. Čau lidi. Teď jsem udělal menší prank na Vojtu a myslím si, že to byl Beda nebo tady ten random zrzavý frajer. Čus lidi. Tyhle čekají. Hodina 03. Žijeme si. Začíná bezbavu. Vojto. Je to boží. Brniště. Ze žáru, vole. Já jsem ze žáru. A příští vlog budeš tady taky. Picnic Fest. Jo, budeš tady. Musíš natočit Luboška tam vzadu. Tam Luboška točí. Kolení nepomáhají. Stávají zatáčky. Já to ještě nic nepiju a tohle je můj první drink. Čus lidi, Kuba tady spí, jsme v píči, takže mu tady na rákosí, není nic, odvoz jsme v píči, přijel, odjel, v píči jsme, tady jsme v Brništi, papouti, už 3 hodiny papouti, Kuba tady spí, slyšíte sami, a v píči, Maťo, ty nestáváš? Že jsme tady konec vlogu, tohle je nám zima, nezali jsme si, no já jsem se nezamyknul asi jediný, je mi zima, mám ruku na genitálích, ale jsem se zahřál a Bede tak si za chvilku tady je a já se s váma tady tím vlogem loučím, čau. No, možná máš rakovinu. Cože? Tak co si, tak ty jsi těžká bouračka dneska, kamaráde. Co si dáme dneska? Tady u nás. Jedině, tady ve stráži jedině. Pojď točit pivo, pojď, nestíhám. Závěr to vlogu. Jsme natočili, ne? Ale tak já vás tady zdravím lidi, říkal jsem, jako tady už ukončím. Auto za náma nejsou a na další vlog se můžete těšit, pro tebe brutálně další srandičky, haldičky, sympatiáci.